Letošní na 50. Relíšmo, mám na to, že dostáváme ve třídě 6. Kluci mi v tom dělají pěkný pinec. Jmenovku Honza Černý, takže mě chce zase uvést do nějak. Protože já jsem se na startu ve třetině, teda ve Valmontu, spolehl čistě na papíry a to byl krásný omyl. Mm-hmm.
Přijeli odstoupit, protože jsme mezi EZT museli přijat cizí pomoc a opravit auto jakoby mimo předpisy, což se nám povedlo. Minulý rok jsme tady na Šumavě odstoupili, tak jsme chtěli dojet aspoň na náměstí. To jsme udělali, s panem Valentou jsem se domluvil. Pro nás to byl krásný závod a myslím, že jsme dělali s Pepou dobrý sport. Tak, oranžovo-modrý vůz, který s dílem Pavla Červenky, jak už jsme zvyklí.